Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk Pak Pivo. Tomáši, vítám tě u Veverky. Čauky, čau, zdravím všechny a děkuji za přivítání. Já poděkuji rovnou Patreonům, všichni, kteří nás podporujete, patreon.com, jmenu Puk, pak, Pivo, moc si toho vážíme, dvě piva měsíčně, pomáhá nám to, aby jsme tvořili tenhle ten podcast dál. <laughs> no já poděkuji všem, co nás sledujete na sociálních sítích, Instagram, Facebook a Twitter, a samozřejmě i YouTube, takže i epizody si můžete prohlídnout na našem YouTube. Kdo nás nesledujete, klikněte na odběr, ať, ať víte, co je novýho. Tak. A pojďme na to. Pojďme Je mi přivítat redaktorku České televize, redakce Sportu, Darinu Vymětalíkovou. Darino, ahoj. Ahoj, to je hrozný, je mi <laughs> No je mi obrovskou ctí, protože my tady máme paní doktorku. Ježiš. Já když, jsem, když jsem ti volal, tak jsem si říkal, jako jak, jak tě mám oslovit, jestli uh, paní Vyměta Líková nebo paní doktorko, jo, pážená paní doktorko. Výzky, ze srandy uh, oslovovala děda vždycky paní doktorko, jestli mu něco zašiju, předtím paní magistro, jestli mu dám nějaký drogy, takže prosím tě dary. No jo, jenom. Dobře, dobře, ale o tom titulu se můžeme pobavit, protože to asi není úplně standardní, aby, aby hokejová redaktorka disponovala titulem PhD. Uh, nevím, redaktorka, ono jich za stolik moc není, ale třeba v redakci uh, ten titul má víc lidí. Ondra Zamazal má PHDR, což je jakoby podobný uh, titul. No. Asi to jako pramenilo z toho, že <laughs> mě vždycky na výšce brali jako takovou uh, kopačku hokejku a já jsem vždycky chtěla dokázat, že to jako není pravda, že, že vlastně umím i něco víc a že mimochodem chci dělat něco víc. Já jsem si vůbec netušila, nebo vůbec jsem netušila, že se tím můžu živit. Oni byli 90. léta, já nevím, kluci, kdy jste se narodili. Jo. 92, 95. Krásno, tak. Nejcháso, no, tak. <laughs> už mlčím. 97. Mi vyšel první článek v Mladé frontě, no. Tak tomu Ale... byly dva. No. <laughs> já, a tak jsem, jsem jako já. Chtěla chtěla já, ukázat... já už jsem byl na Bruslích, jsme to mohli udělat spolu. No, no. paráda, no. <laughs> už taky teda pár let. No, tak jsem chtěla ukázat, že nejsem jenom tohle a že, že budu dělat něco v životě jinýho. Takže jsem jako proto asi chtěla pořád někomu něco dokazovat. Teď vím samozřejmě, že to je za prvé úplná blbost a za druhý, že měli pravdu oni, že se živím tímhle tím. Tak ono není celkově v tom hokejovém prostředí moc doktorů. Jako... No, Motáš tak jsou... na těch zimních stadionech, tak tam jako takových vzdělaných lidí taky tolik nebejvá. Kdo tak, má ten titul? Tak uh, hokejistí hokejisti, trenéři samozřejmě nemají čas na formální vzdělání. Ono to neznamená, že jsou hloupí. Uh, dokonce jsou i nějaký výzkumy na amerických univerzitách. Uh, jako kde zkoumali sportovce, nejenom teda z amerických univerzit i mimo. A přišlo se nepřekvapivě na to, že to rozvrstvení inteligence je úplně stejné jako v normální populaci. Jo. Že tam je gausová křivka, pár úplně, úplných joudomilů, pár hodně inteligentních až geniálních lidí a drtivá většina je vlastně ten vrchol té křivky. To znamená, že drtivá většina má úplně normální inteligenci, jenom nemají čas na to formální vzdělání. Tak jako když to asi jako kluci víte, že Uh, už bylo někdy těžký skloubit i, i vlastně druhý stupeň základní školy s těma tréninkama na to, že ještě střední a vysokou. No. Ne, ne každý může jít cestou jako Andy Schuster třeba. To je pravda, to, je... je. pravda. A my jsme oba dva z akademického prostředí pořád ještě a já když jsem se díval na tvůj profil na české televizi, tak jsem si jako řekl wow, teda ten titul, tak jako dobrý. Mě zajímá, ty jsi teda dělala PhD a do toho už si jako věděla, že budeš sportovní redaktorka, nebo kdy, kdy byl vlastně ten, ten, ta první myšlenka, že půjdeš tou sportovní cestou? Protože řekněme, že ta žurnalistika je celkem široký obor, to že, že, to je právě sport, tak no, lákal tě to vody no, jak no, živa? V těch 90. letech to právě tak nebylo. To byl, žurnalistika to byl Karel Steiger, ale ta mm, vlastně úvahy o tom, co je pravice levice, a levice, rozhodně neexistovalo. Jako nedalo se třeba studovat sportovní žurnalistika, ale s tím titulem, jo, ono je hrozně důležitý vždycky už jeho znát ten kontext, jo. Já jsem uh, to dodělávala, už jsem měla dvě děti a vlastně už jsem dělala v televizi a začínalo mistrovství světa v Praze. Já jsem to dodělala a letěla jsem do Outu Areny dělat hokejový poledne, takže já jsem vlastně si to natáhla asi na sedm let, což byl maximální možný počet těch let, kdy, kdy se to jako dalo udělat, takže uh, taky to nebylo úplně jednoduché. A potom všechno na poslední chvíli? – No já jsem, uh, než vlastně po magistru jsem si teda dala přihlášku, vzali mě a udělala jsem všechny ty zkoušky, takový ty práce. Zaplať pán Bůh. Pak uh, jsem si teda říkala, teď už je to jednoduchý, že jo, mám dva roky na to uh, dělat si ten výzkum a udělat si tu práci, nicméně prostě jsem narodil první dítě, druhé dítě a už to bylo strašně těžké. Ani ne tak jako chodit do toho Klementína a studovat ty prameny, ale vlastně člověk neměl jako klid, ale vlastně ani neměl morál. Už bylo to hrozně těžké to dodělat. No a potom, já jsem to vlastně už pak přemýšlela, jestli to vůbec dodělám a paní docentka vlastně Keplová mi tehdy volala a říkala, hele, počkej, tak ty už máš všechny náležitosti, máš dokonce ten výzkum, to jako si fakt nesedneš a nenapíšeš to, tak jsem se nějak úplně vyhecovala před tím mistrovstvím světa v Praze a pak to ze mě všechno spadlo a pak, pak, už zase byla jiná pohádka, protože mistrovství světa v Praze bylo trošku, trošku náročnější vysílání, ale už jsem to měla jako za sebou. No. A v žurnalistiku. No, já jsem chtěla studovat žurnalistiku nebo práva a nechtěla jsem dělat sport. Mě to hrozně bavilo, ale já jsem si říkala: tehdy se tím opravdu v Čechách neživila žádná žena. Později vlastně Nova... Já říkám pořád vlastně, teď jsem si uvědomila. Pacha na tom. Později nová nasadila Renatu Dlouhou, která prezentovala sportovní zprávy a česká televize v odpovědi na to Renatu, teda Ivanku Bednaříkovou, Chvátalovou. Ale oni dělají zprávy a byly jediné dvě. Jinak nikdo se tím neživil. Takže mě to jako nenapadlo. Já jsem si říkala, budu pořád chodit na ty stadiony, kdy je to koníček. Lidi já nevím, háčkujou třeba taky se tím neživí. Tak jsem si říkala, dobrý, budu novinářka, budu prostě v tom parlamentu, jo, jako budu tam nahánět ty mocný a tak. A ono to bylo všechno souhra okolností. To je hrozně dlouhý a nevím, kluci, kolik máte na ten... Máme výklad. času. Máme dost času. Povídej. Já budu a... rád, že to budu poslouchat, to já tady mám já taky jedno orosený. Já taky mám prostě respondenty, u kterých si fakt uh, promyslím deset otázek a některý si třeba napíšu bokem. A pak mám respondenty, já nevím, třeba Michal Birner nebo Pavel Francouz, kdy jdu, kouknu se na ně a vypálím první otázku a už vím, že to bude pokračovat. Že oni to vezmou za mě a, a povídají se a sami. Tak když ti no, do ale, toho ale... jenom v ry rychlosti skočím. <laughs> My jsme měli Mariana Jelínka, taky jsem měl připravenou velkou spoustu otázek, dostal jsem se na tři. Hmm. Uvodní měla... slovo trvalo, jestli my jsme to pak já jsem se to počítal, tak jsme mu řekli, jak jste se k tomu všemu dostal. Jo. A za 14 minut vlastně jsme se dostali. Jo. Za 14 minut dorazila ta odpověď. Jo. Takže já máš to měla... prostoru, kolik já jsem chceš. S Marianem Mimochodem taky měla jeden hokej den poté. A tam v té televizi je to daný takže je to rozpočítaný na vteřiny, kdy má být jingle, a kdy má mít takzvaný cover a kdy má být prostě ten příspěvek a tak. A to bylo jako docela blbý, protože já jsem mu do toho nechtěla skákat, nechtěla jsem ho sekat. On mluvil hrozně zajímavě, ale je to zase, tak? Je poďál, že jo, scénář, musela jsem podle toho je. Teď v té režii už mi říkala ducha, už je čas, už je čas, už jsme za polovinou pořadu, ještě jsme neukázali žádný zápas, jo. <laughs> žádný jingle. žádný jingle, no, takže to bylo jako těžký. No, jak jsem se k tomu dostala. Uh... já, když jsem řekla na Gimplu, že chci na žurnalistiku, tak mi řekli, všechno v pohodě, ale uh, musíš mít nějak... nebo jsou rádi, když máš nějakou praxi. Je dobrý psát třeba do školního nebo třídního časopisu. Třídní časopis. Přesně. A já jsem takový člověk, když se řekne třídní časopis, tak já řeknu, dobře, no dobře, takže já půjdu prostě, víš. Tehdy no zase, jako to je strašný, ale jako nebyl internet, možná někde si s tím hráli na amerických univerzitách, že jo, rozhodně nebyl v Čechách, nebo možná někde na ČVUT, nebyly jako tady ty vymoženosti, tak jsem nakoupila v trafice všechny celostátní denníky a vzadu je tyráž vždycky, nebo byla aspoň a Normálně jsme volali s mámou, my jsme neměli ani pevnou linku, takže jsme s mámou z práce volali všem šéf-redaktorům že je mi 16 nebo 17 a že bych o něčem chtěla psát. Všichni mě brutálně vysmáli, že jo? tu mámu vysmáli, prostě mysleli si, co to je za bláznivou ženskou. A jenom tehdejší uh, šéfredaktor šéf-redaktor Mladé fronty dnes ji taky vysmál, ale řekl hele, uh, vzniká regionální příloha a určitě ten pan šéf-redaktor uh, bude chtít jako z regionu nějaký postřehy. Pan šéf-redaktor uh, Roman Jireš se mě zavolal a říká, no a co bys tak jako psala? Já říkám, všechno kultura, prostě divadlo kladenský a a, strašně by mě zajímalo jako koukat na magistrát nebo jako na uh, prostě krajským úřadě jim pod ruce a takhle, no tak <laughs> taky zase, zase hrozně se zase má. Revidovat smlouvy. A, a říká, dobře, dobře, tak uh, hele, my už tohle máme celkem obsazený, tady ty pozice profesionálníma, jako dospělýma, no, ale tou zkušeností samozřejmě. Říká, blbý je, že já bych třeba potřeboval uh, jako nějakého sporďáka. A já mu říkám, no, pohodě. A on říkal, no já tady to Kraupsko moc jako pokrytý a tam oni hráli tehdy v divizi, myslím, a Neratovice měl čfl čefelku ve fotbale a Kraupy hráli vlastně v první ligu v A já říkám, no jasně, a tam bydlím mu toho zimáku úplně v pohodě. Řekl jsem mu, celou sestavu minulého zápasu, před zápasu. On tak na mě koukal a říká, tak to zkusíme. tak ve středu co děláš? Já říkám, nic, jsem měla školu, zapíchla jsem ji dřív. A já jsem samozřejmě neměla řidičák tehdy ještě, tak jsem se nějak vlakem dopravila do Neratovic. A tam jsem koukala na zápas a samozřejmě, kde se hnat cestavy, tak jsem šla za rozhočíma, jestli si můžu vopsat uh, ten zápis. No a to bylo jako před 20 lety, že jo, před 10 kily, před třema dětma, takže jsem jako vypadala trošku jinak, tak oni byli úplně jako nadšený. že jo, pustili mě do toho kamrlíku, tak se mě furt vyptávali, koho si chci vzít a tak, co tam dělám. Jako Jardu Agra. Byl... No, no, to byl fotbal ČFL, který fotbalistu tam jako hrozně zbožňuje, říkám, ne, kluci to ne. A udělala jsem ten referát, tehdy se to diktovalo stenografkám, normálně, my jsme se neměli tu pevnou linku, tak jsem šla na na roh, tam jsem to nadiktovala a druhý den to v té mladé frontě vyšlo. A změnily se asi, já nevím, dvě předložky a byl jiný titulek. A jinak to tam normálně bylo. Já jsem z toho úplně byla nadšená. Teď projela jsem kilo, že jo, v, tom vlaku, něco jsem provolala a tak dále, a tak dále. Honorář byl asi 80 korun. A takhle to vlastně pokračovalo ty tři roky, než jsem šla na vejšku. No a to je to, právě tak jsem tam přišla s takovýmhle šanonem sportovních referátů, hlavně teda z, a článků, hlavně z fotbalu a hokeje, takže potom se ani nedivím, že mě brali jako kopačku a hokejku. No takže jsem tam byla, říkala jsem si, dobrý, to všechno dělám tlustou čáru a začnu jinak. A potkala jsem Roberta Zárubu, který tam má... Uh, tehdy tam měl seminář, který se jmenoval sport, uh, respektive tehdy se jmenovala televizní žurnalistika. Vůbec to nebylo o sportu, bylo to o televizi, ale on jako jediný tam tehdy mluvil z praxe a mluvil o praxi, mluvil strašně zajímavě. A já jsem nikdy v životě nechtěla být v televizi, nikdy. I teď mám blíž třeba k tomu psanému projevu a, a ke knížkám a tak. Ale on mluvil hrozně zajímavě a já jsem si říkala, no to je dobrý. A on řekl, že si vybere nějaký spolupracovníky, takže si vybral Ondru Zamazala, to je můj spolužák, a Davida Lukšu, který je dneska šéf editor vteřin. A já jsem, mě to bylo jasný, já jsem holka, jako holka nemůže dělat sport, čiho? Takže uh, jsem si pak šla pro ten zápočet a on mi říká, bude olympiáda v Sydney a mě by se někdo takový jako ty hodil, protože bude poprvé, budeme vysílat 48 hodin denně, že budeme vysílat 24 hodin na jednom programu i na druhém. A já potřebuji někoho, kdo by takzvýma letmákama stříhal, dělal uh, záznamy, protože tam v Sydney Vždycky frajer nakomentoval třeba tři hodinový zápas nebo dvou a půl hodinovej. a přišel režisér a řekl, super, potřebuji dvě a půl hodiny, ale občas taky řekl, potřebuji 50 minut. A já jsem měla tam najít ty střihy a uh, aby to obrazově i se sedělo. A já na něj koukám a říkám, si do dneška pamatuju, jak jsem na něj koukám a říkám, ale já vůbec nevím, jak se to dělá. A on říká, to ti vysvětlíme. Já potřebuji někoho, kdo rozumí tomu sportu, aby věděl, kde se to má střihnout. To já si myslím, že ty rozumíš. No a takhle jsem tam začala, dokonce i za peníze jsme za to dostali. Jako super brigádička, no to bylo v září tehdy ta letní olympiáda. A úplně mě to tam nadchlo, protože tehdy tam moderoval ten Roberto studio v Praze a Míra Bosák a jako komunikovat na denní bázi s těmahle lidma, který okamžitě se začali ke mně chovat jako k sobě rovný. Já jsem z toho byla úplně vedle sebe. A tak potom byla dotočná, a on mi řekl, že by bylo dobré, kdybych tam zůstala. A říká mi, jaký sport by si chtěla dělat? Do dneška mu to omlacuju o hlavu, tak dvakrát do roka, jo. Jsem mu řekla hokej, fotbal a on mi říká, no ale holka nemůže dělat v Čechách hokej nebo fotbal. Takže takhle jsem tam začala. Nedělala jsem hokej ani fotbal. No a pak už jsem si říkala, pokud mi to tam začalo bavit, tak už jsem byla jako s tím srozuměná a bavilo mě to a doufala jsem, že tam vydržím co nejdíl, což doufám teď. Zmiňovala si Roberta Zárubu, tak předpokládám, že to je tvůj šéf dlouhodobě, je to tak? No, tak 21 let. 21 už. let. Tak jak je to vůbec šéf, nebo jak ty ho vnímáš? Asi dobrý, ne, když se dá pod ním 21 let tvořit, pracovat. Ono se na to asi jako bude uh, různit, se na to budou různit názory. Každopádně ví nejvíc, o čem je řeč. Uh, On není nějaký geniální vynálezce hokej, jak mu vždycky hokejisti říkají z Legrace, že jo? On jenom kouká, jak to dělají jinde, Švédi nebo NHL, a kopíruje to do českého prostředí. Něco jde okopírovat stoprocentně, něco samozřejmě s nějakým, nějakou licencí uměleckou, protože v Čechách je to trošku jiný, ale on prostě bere to, co funguje. On nevymýšlí drtivý většině případů nějaké slepý uličky. Takže tohle mě hrozně na něm baví, hrozně mě baví se s ním bavit i třeba takhle na pivku o jiných věcech. o životě, o politice, i třeba o té škole a tak dále. A tohle to jako vyváží ty jiné věci, které zase mu některý lidi zazlívají. On je samozřejmě jeho pracovní nasazení, i když teďka už se taky jako zlepšilo, ale jeho pracovní nasazení bylo Lidé Korobelníkovová, prostě Stachanovec, Nastoupilo se a dělalo se 20 hodin denně. Teď to třeba platí pro mistrovství světa, protože nás je tam málo a jinak to nejde, ale už, už, už je to taky trošku jiný. No a tomu třeba jako spousta lidí uh, má za zlé protože to fakt někdy je přehání. Ale já to zase beru tak, že to je způsob, jak se toho nejvíc naučit. Samozřejmě nemohlo by to být 12 měsíců v roce, ale, ale jinak mě to hrozně baví. Tohle to mě tak, a hlavně mě hrozně baví to nadšení, protože všichni z nás za tu dobu trošku vyhořeli. Ono to je někdy hrozně emocionálně i fyzicky i tak náročný. Všichni vyhořeli. Proč myslíte, že třeba se u toho nároďáku uh, střídají ty reportéři nebo střídali? On je to dream job, Jasný, ty kluci jsou úplně boží, oni se chovají fakt jinak, jsou to profíci, nedávají mi nic sežrát. Trenéři jsou fakt příma. I když třeba ve se kolikrát se mračili, tak potom, když se člověk s nima setkává na denní bázi, tak potom máte oboustraný respekt. Jo? Tak občas se na sebe naštveme, já nejsem úplně nemůžu být kamarád, já jsem novinář, jo? tak musím taky být kritik a tak dále. Ale prostě máme ten respekt, to je důležitý. Takže to je Dream Job, ale my prostě vyhoříme. A mě se na něm líbí, já jsem na něm nikdy neviděla, že by on vyhořel. Prostě, já jsem, když jsem vyhořela, jsem si vždycky pořídila dítě, tak jsem se hrozně ráda vracela. Teďka nevím, jestli to jako půjde do nekonečna. jiní uh, jiný kolegové to řeší jinak, ale on nikdy nevyhořel. On, jako dávám příklad, jo. Prostě 18 hodin uh, už mám jako v nohách, třeba mistrovství si ta v Kodani, totální. Fyzicky už jsem si psychicky jinak sáhla na dno. Teď jsem si teda konečně lehla do té postele v jednu v noci, teď tam něco, uh, připravuju na příští den, ještě dopřekládávám, abych, abych zase mohla jít na trénink. Jo. A teď uh, jsem si tam tak jako zapla uh, nějaký playoff NHL, je Stanley Cup, koukala jsem na to. A teď jsem Teď jsem mu něco poslala, už, už, ani nevím, co to bylo. A on, je, ty, to, tohle, to, já si to zapnu, jo? A teď prostě zača, začala, teď to dokoukávat do čtyř ráno, A já už říkám, sorry, eh, jo, Robert, já jsem mu psala prostě, hele, já už do... Ne, pak mi ještě furt blikaly ty zprávy na WhatsApp, jo. <laughs> Jak on tam říká, říkám, no, to už, to, už, to už, jsem si vypla zvonění, protože jsem říkala, sorry, já musím třeba čtyři hodiny denně spát, jako jinak. Tam budou uh, úplně mrtvá. Takže tohle se mi hrozně na něm líbí. To nadšení. On, a, a, pozor, a je to jedno, jestli třeba on zpracovává, já nevím, McDavida, nebo jestli zpracovává nějakého obránce, co hraje druhou sezónu v extralize. On jako je hrozně nadšený. A to samý vidím třeba, on je dramaturg hokej den poté. Tak uh, samozřejmě, člověk má občas tendenci, aby tam se střídali ty lidi, kteří skvěle mluví, kteří jako už to mají hodně za sebou, ty různý, jak říkám. Bernerové, Řepíkové a tak. Ne, on jeho prostě zajímá, co si myslí fakt ten člověk, který nakouk před třema zápasama do extraligy. A hrozně ho ten člověk zajímá. Tak on ho pozve. Že? V mnoha případech má pravdu. Je to taky super hráč. A, ale tohle to všechno mě nemusel naučit až on. On je fakt, on je fakt do toho zažraný. Hrozně. On je obrovská encyklopedie českého hokeje. Tam stačí jeden dotaz na nějaký zápas, který byl v roce 1997, čtvrtfinále Česko-Finsko. A mi přijde, že on jako výprůběh pamatuje si snad úplně no, každou střelu. Dvě věci, jo. Jedna věc je, že já nevím, jak vy, ale já třeba mám tendenci se učit věci, nebo pamatovat si věci podle příběhů, jo. Tady se řekne třeba, a já nevím, čtvrtfinále mistrovství světa v Moskvě, tak já přesně vím, jak to probíhalo. Já přesně vím, co říkal pan Vujtek předtím. Já vím, že nám tam dal z metrového offsideu ten Matthews, že nám tam dal góla, že jo. Protože to mám spojený s tím, co říkali ty kluci, nebo jaký měli pohledy, nebo jak se tvářilo třeba uh, prostě ty hráči, co šli na nájezdy, který jsme tam prošvihli mimochodem. Tak uh, to je jedna věc, že On si to nepamatuje jako encyklopedie, že by se to učil na spamětí. On to má spojený. Byli jsme tam, byli tam tady ty spolukomentátoři, tady ta reportérka nebo reportér. Tohle jsme tam dělali, tohle jsme viděli, tohle jsme zažili. To je jedna věc. Druhá věc. On si ale takhle pamatuje všechno. Nějaký <laughs> <jsme> přešlapy. <třeba> spolu... <laughs> no, ne, ne, jako úplně všechno. Myslím i mimo hokej nebo mimo sport. Já si pamatuju, jak jsme spolu začali dělat třeba míčový sedmiboj. boj. Jo, a to je taková akce, kdy uh, je to sranda akce. Uh, je to mix turnaj, to znamená vždycky holka kluk a je tam těch sedmíčových disciplín, fotbal, tenis, pingpong, basket, házená, volejbal a nevím, jestli jsem něco nezapomněla. A uh, je to sranda. Je to vždycky v létě, uh, je dělali jsme takový sokolovně, že i venku se dalo posedět pivo, zahrádka. Jo. Já samozřejmě jsme to jako nepřiháně, nebo my ne, protože my jsme vždycky chtěli vyhrát, nebo tak. tak to znamená než... ty s Robertem, vy no, jste byli dvojice. No, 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 on chodil se Světlanou, Žijel svojí ex-manželkou a potom teda se mnou, protože Nora nějak brzo měla děti a pak říkala, hele, tak uh, jako to, to ti klidně přenechám, takže prostě jsme se tak nějak etablovali. No a <laughs> jsme byli v situaci, jo, ty si to představte, Antuka, Srpen, Sluníčko, všichni vysmátí, teď se tam batolili nějaký děti, tohle, teď jsme se tam jako různě hecovali, jo, a teď on takhle jako pokojivá hlavou a říká, člověče, sedm lomeno dva, máme nejlepší start od té doby, kdy jsme tady byli se Světlanou v roce, já nevím, 94. A já na něj koukám a říkám si, já jsem do on. No ne, tak já si to jako píšu. Říkám, ty si píšeš, jak jsme na tady tom stranda turnaji. Já vím, kdy jsme třeba kolikátí skončili, jo? že kdy jsme byli třeba třetí nebo pátý, ale i tak s bídou už bych to asi ne nedala dohromady, protože už je to hodně let. A on si přesně pamatoval, jo? že jsme ze devíti zápasů sedm vyhráli. Jako, Takže já jsem říkala, no, tak to je jako konec. Že on si pamatuje takhle všechno. Ale myslím si, že to není tím, že by se šrotoval něco, ale že si to pamatuje. Nebo takhle. Já si to domnívám podle sebe. Já si to pamatuju podle těch příběhů. Já bych měl teda jednu otázku, když jsme se bavili o tom vyhoření. Tak hmm. Petr Vichnar pro mě je jako naprostá legenda toho jako českého českýho, komentování. Já jsem úplně miloval zápasy, když komentoval on. A když skončil vlastně s komentováním toho hokej, tak mi to bylo hrozně líto. A já jsem se jako nikde v podstatě jako nedozvěděl, co byla ta hlavní motivace. Tak máš nějaký zákulisní informace o tom. Bylo to vyhoření? Nebylo to vyhoření. on, oni mají lidi takovou představu, že to je, možná to je představa třeba i u rokových hudebníků, že tam prostě přijdete a něco tam ha, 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 jako odmeldujete a, a, je to pohoda. Ono je to ale nesmírně psychicky, ale fyzicky náročný. Jo? A to, jak dlouho to budeme dělat, hrozně závisí na fyzické kondici. A, a mistrovství světa, to klasický letos, ponechme stranou, covid situace, bude to úplně jinak. Ale mistrovství světa je vždycky, že tam jedou třeba Uh, jsou dvě místa, že jo, a na to jedno místo jede třeba jeden týpek do studia, což byl teda ten Petr, nebo komentoval i nějaký věci, pak tam jede třeba druhý komentátor a redaktorka. A teď dělají, že jo, kolik 64 dělám dvěma, prostě 32 zápasů. A jedu. Furt. A teď do toho samozřejmě veškerý ty, proto to teda dělám já, veškerý ty zprávy, všech, ty věci. A teďka ještě, když jsou zápasy lotyšsko bělorusko tak my k tomu neděláme většinou studio o lotyšském a běloruském hokeji, ale dáváme tam ty hráče nároďáků. A ty hráče nároďáků samozřejmě večer um, nám tam nechodí do studia. Oni mají svůj program, videa, relaxace a tak, že to se všechno, teď se myslí ten hokejový program, samozřejmě mají, mají i nějaký oficiální program, to bych úplně nechtěla propalovat, jak kdy, liší se to šampionát od šampionátu, ale mají teda nějaký oficiální program, řekněme. A takže ono to vlastně v praxi je tak, že vstanete, jdete na snídani a teď já od těch osmi ráno tam hákuju třeba do konce mix toho večerního zápasu třeba do 11 a pak ještě ukračuju na hotelu. Ale i ten Petr uh, tam přijde dopoledne, kdy je třeba trénink nebo rozbruslení. Dohodneme se, kterého hráče uh, budeme mít ve studiu a předtáčíme ho. Takže on tam přijde ráno, teďka přetočí dva rozhovory, které se pak vysílají přes stávce Lotyšsko-Bělorusko. Pak to nějakým způsobem zvládne oběd, ale to jako není na hotelu nebo někde v restauraci, většinou to nestíháme, jak do sebe natlačí nějaký sendvič nebo hambáč nebo něco takového a pokračuje se tím odpoledním a večerním zápasem. Stejný důvod, proč skončil Marek Síkora. Hrozně ho to baví. Říkal, že ho to hrozně jako nabíjí, omlazuje, ale on to fyzicky nedá. Jako sedět tam 8 hodin ve studiu, ale fakt být furt připravený na, na, na červenou. A to samé je komentování. Ono to vypadá jako sranda, ale proč ten Robert jako ztrácí pořád hlas, byť dodržuje všechny zásady, protože ono to není prča pořád mluvit a proč se pořád připravovat. A člověk už jako na to nemá. Takže Petr mi řekl, on je hrozně důležitý, teď nechci na nikoho jako narážet, ale je hrozně důležitý vědět, kdy skončit. Já chci skončit na vrcholu a Uh, teď uh, chci dělat, chci pokračovat v televizi, baví mě to, ale chci dělat práci, která už není tak fyzicky náročná, abych se potom, já už jsem se přistih, nebo to mi říkal Petr, že se přistih, že třeba zapomínal jména hráčů a tak. Nemyslím si, že to je věkem. Já si myslím, já tohle to mývám, když jsem totálně přesycená, když mám přesycený systém, když dělám 8000 věcí, tak zapomínám věci. Já zapomínám tyjo, jména dětí. Prostě já fakt, když už mám přehlcený systém, já jsem úplně fitly. A to on tohle cítil. A takhle to cítil Marek Sikora. A voláme si s Markem Sikorou, ono ho to hrozně mrzí, když jsem ho pozvala do hokejden poté, byl strašně šťastný. Ale on ví, že už v tomhle nasazení to nedá. Ono by to fungovalo, kdyby jsme mohli mít početnější štáb, ale prostě jsme veřejnoprávní televize, která s tím rozpočtem, co máme, fušuje komerčním televizím. Spousta lidí řekne, že to vlastně je špatně. My bychom tohle neměli dělat, vysílat komerční sport. My to děláme, ale za cenu nějakých takových věcí. Takže skončil, protože chtěl skončit v nejlepším a nechtěl, aby diváci viděli, jak jde dolů. A já si toho hrozně vážím a on je můj vzor. Ne každý to umí. To je výborné. Branky body vteřiny, když když moderuje, on, tak mi baví o něco víc. Musím souhlasit, ty jsi zmiňovala červen... čekání na červenou, nebo no. na červené světlo. No. To mě napadá, co je největší strašákem sportovních redaktorů. Ten pracovní strašák. Já, já už jsem jako na YouTube v mnoha uh, fany videích, takže já už nemám žádný jako. Nikdo neumře. Já nejsem neurochirurg, že jo, maximálně za sebe udělám debila, a to už jsem na YouTube a, a má to hodně schlídnutí. jako. Já nevím, co může být horšího, než to, co tam. Ale ono to je jako většinou. Nebo to je většinou rostomilí, já bych to, to nevřekl, že, no, že, že, že si udělala nebyla. Vždyť nejde o život. Jako v, tomhle, v tomhle nemám ráda takový ty klišoidní hesla motivačně tak ale s Ivanem Hlinkou teda uh, souhlasím na 100% jako, po tom, co jsem zažila, ani ne jako v televizi, ale třeba v životě hlavně se z toho neznečistit čo? přesně tak, <laughs> to musím souhlasit Každopádně, teď jsme, teď se měl jsem tam jednu Tak přemýšlej. Mně se hrozně líbilo v Hyde Parku civilizace, myslím, že to bylo. Si okomentovala ano. odpovědi hráčů tak určitě. Že to v podstatě není chyba hráčů, ale že to je špatně položená otázka. 2% versus 98%. Jsou hráči, který i kdybych dala nejlepší otázku na světě vyhlášenou akademii pro nejlepší otázky, tak řeknou tak určitě. Ale 98% hráčů, když to řekne, když se podíváš i na tu mimiku obličeje, tak vidíš, že on, to je vyčkávací slovo. On si vlastně rekapituluje, co byla otázka. Já už jsem si vycvičila hráče v Nároďáku, že třeba i na záznam, když uh, mám slabou chvilku a zeptám se nějakou takovouhle demenní otázku, tak oni úplně v klidu řeknou, hle, na co se to vlastně ptala. Jo? Takže to urči tak určitě odpověděj, když uh, většinou, když je ta otázka hrozně dlouhá, když je, jak já říkám, exhibiční. Jo. Máte nejlepší bilanci venkovních zápasů proti moravským soupeřům, když to začne před 17. hodinou? Že? Dobrý. Je, to, hmm. je to zajímavá statistika. Proč ne? Ale to je na grafiku, to není na hráči. Co, co on s tím má co dělat? Že? No, díky. <laughs> takže, takže to je jedna věc. Druhá věc je, když třeba i dám dobrou otázku, nebo <clears throat> když dám otázku, která by byla bývala dobrá, ale není zakončená tím tázacím dovětkem. To znamená, když řeknu třeba, Uh, zlepšili jste přesilovky. A co jako? Že jo? Jo, no. <laughs> musí následovat. Je to tím, že jste vyměnili tady toho klíčového hráče, že jo, před, uh, před bránou, nebo že jste víc trénovali, blá, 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 něco. Takže jedna věc je dlouhá, exibiční, pak když to nemá ten tázací dovětek, když je to taková, kdy vlastně ten redaktor schrne všechno, co na to může říct. Já se přiznám, že moc krát jdu a přesně vím, co bych chtěla od toho hráče slyšet. Ale nikdy mu to nesmím podsunout. Dám tu otázku a on se buď chytne jako rybička na, jako na, na ten háček nebo ne, nebo řekne něco jiného. Ale nemůžu mu to... Musím se zeptat jednoduše. No. Tak to tak určitě zazní, když on vlastně neví, co se ptám. Nebo ví, ale je to strašně dlouhý, musím si to zrekapitulovat. A hlavně je to i souhlas. Takže když tou otázkou něco řekneš a hrozně chceš, aby s tebou souhlasil, tak on s tebou souhlasí řekne tak určitě. Tak určitě. No. <laughs> tak určitě. Ale, a takže 98% tak určitě odpovědí opravdu přijde po úplně debilní otázce. A ne, že by se mi to taky nestalo, taky se mi to stane, ale uh, snažím se, aby se mi to nestávalo. Ale už se to trošičku vymítilo, mi přijde. No oni, pozor, třeba Martina Sáblíková říká tak samozřejmě. <laughs> jo, <že laughs> to je oni si to, vědomili, oni to, za, za prvé teda my jsme, pozor, my jsme, ono to bylo odjakživá, my jsme to trošku spropagovali videem z Olympiády v Turíně, kdy uh, se to tam hodně nasčítalo a chtěli udělat nějaký fany video, tak uh, vystříhali z těch rozhovorů. Oni, když ty rozhovory šli uh, v rámci těch zápasů, tak vystříhali, tak určitě dali pryč a šla normálně ta odpověď. Takže ten divák to tak nevnímal. Ale na konci že se stříhali všechno tak určitě. Tímto lidi začali hrozně vnímat. Takže a začali to vnímat i ty hráči, snaží se na to dávat pozor. Ale teď zase dochází k takovým situacím, že když občas jim to ujede, tak se najdou úplně zarazej, rozstřelej se to. V lepším případě se začnou smát, v horším případě najednou jako vyvalí oči. Takže když je to na záznam, říkám, úplně v klidu, jo, prostě nevadí, vystřihnem. Zase jako nebudeme z toho dělat aféru, když to někdo, někdo jednou řekne, ale je pravda, že si dávají pozor. Jo, já, to taky vnímám. Na druhou stranu, oba dva jsme hráli hokej a víme, jaký to je, když jdeš po třetině do kabiny uřícený, spocený, zadechaný. teď ta mozkovna myslí na něco úplně jiného a najednou dostaneš konstruktivní otázku. Já, já, to ještě dělám tak. nevím, jestli to je úplně žurnalisticky správně, ale... Což jako doktorka žurnalistiky no by si tak to měla asi vědět. není žurnalisticky správně. Ale já za prvý teďka si uvědomte, že oni z toho ledu slezou a dostanou respirátor. V národě, hmm. zaplať pán Bůh, jak teďka nastavili tu bublinu, tak jsme to, teď jsme to minulý týden odstranili. A nevím, jak to bude na mistrovství, protože oni se docela teďka chodí ty kuchařky od toho infrontu a už se to mění. Ale v extralize prostě frajer tam bude oslabení, končí to třetina oslabením a on sleze z ledu, dostane respirátor a já už si říkám, tyjo, Doufám, že mu nedojde kyslík cukry, jako že se tam v hokejku. A teď já říkám, udržím tě, když jako se sesypeš, neudržím tě tak to je fakt peklo. Já proto mám velký pochopení. Ale zase někdo říká, no tak to tam nedejte. To je zase nepochopení uh, toho přenosu. Uh, ono to opravdu není, že si tam jako lidi pindají a sedí jeden týpek u nějakého pultu a takhle si dvěma prstama cvaká. Ono to dělá 50 lidí a vlastně my se všichni se sebou nemáme navzájem na jednou komunikaci. Takže uh, ono to musí být opravdu jak na běžícím pásu, že v tuhle vteřinu bude redaktorka bude krást klás tyhle ty dotazy, které ti třeba přijdou úplně dementní, Ale to znamená, že tenhle se má čas připravit na stand-up, tenhle režisér rychle může tamhle něco říct jako někomu jinému, tenhle zvukař zajde šavli, ale tamhle dokáže něco opravit. Ono je to takový, fakt to má prostě svůj tu... A uh, teďka, jak říkáš ty, jako ty, ty blbý otázky, tak já... Já jsem řekl konstruktivní otázky. Ne, ne, takhle, jsou konstruktivní a o něco méně konstruktivní. Já a jsou třeba i příjemný, když ten hráč dá dva fíky za tu třetinu. Super, že jo, kdo by nechtěl odpovídat, ale pak někomu namaže, tak je to horší. Tak já to dělám tak, že uh, já mu dopředu řeknu, neřeknu mu ty změní otázky, ale řeknu mu to, jo. Vy jste třeba teďka proti Slovensku, Adam musil, a dala jsem všel na to, jo, a já mu říkám, dobrý, tak. Tu první jsem snad nějak neříkala, říkám něco k zápasu, v pohodě. A druhou bude o tátovi. Jo? A on mi říká, jo, v pohodě. A proč? A já říkám, no, tak jako, víš co, jsme ho ukazovali, ono je dobrý vždycky navázat to a ukázat tam něco jiného. Ona to byla hrozná třetina 0 a že on nic se nedělo tak. Nebo to bylo vlastně jedna 0 no, on dával go. Ale prostě zase tolik se tam moc nedělo. A on mi říká, uh, a já říkám, no něco třeba, jak co jste si říkal, a on, on mi nic neříká. A já říkám, no, jako, je okay, to proč? A on, no, asi má takový jako v ten. Si má takový uh, názor, že už jsem velký kluk, no, co řekl, on neřekl velký kluk, ale tak on už mi do toho nechce kecen. Říkám, hele, ale to je super, to je pecka a ono, on, já bych to takhle nechtěl rozebírat. Říkám, tak já se ti zeptám jinak, já se ti zeptám, jestli vůbec má teďka, uh, jako proč ti něco říkat, nebo si to nechává na tobě. Takže jsem to pak položila takhle a on to hezky na to odpověděl. Když bych ho předem nepřipravila, tak on by třeba řekl, Oh, no, neříká. Takže zase, půlka národa by měla jasno, blondýna se optá na kraviny a půlka národa, on jen drzej a nebo případně má špatný vztah s tátou, že jí takhle jasno. oce. A, takže je docela dobrý. o spoustě hráčích už to vím, ale některý hráče takzvaně neumím, takže jim to takhle řeknu a oni mají čas se vydechat a připravit se a jo, jo, a nebo taky se mi občas stane, řeknu, hele, tam byl u toho gol, já vůbec nevím, jak pát, já jsem byl zády a, a jel jsem na střížačku, já vůbec jako třeba nevím, jo. takže taky je dobrý z, ně, z, něho neudělat blbce, říkám dobrý, tak já se tě ptám, nebudu posívat na něco jiného, takže asi to není žurnalistický, ale je to takový, pak ty rozhovory jsou takový příjemnější. No? Já si pamatuju, Adama, on to odpovídal tím stylem, že se o hokej nebavěj, hmm. ale že když za tátou přijde, tak takže že ten mu poradí, takže to jako vypadalo dobře v té no, televizi. to jako nevyznělo, že třeba má nějaký špatný vztah, což nemají. Že? Kdo, a... určuje, kdo určuje hráče na rozhovor? Dostaneš to do do, mikro, do, do sluchátka nebo a... vybíráš ty? Ne, ne, si vybírám. já. v ExtraLize to máme tak, že uh, jsme přesně, my, my jako on to zase, to vypadá, že jsme jako banda j který si vždycky jakhle pilomnou bradu a pak tam něco říkají. My jsme hrozně uh, s Robertem, nebo teda hlavně Robert řešil jak eliminovat přesně tyhle ty otázky furt dokola, tak v Extralize on vymyslel, že budeme navazovat na tušku. Jo, to znamená, že já vždycky napíšu tomu antimu nebo pospecovi, koho máš v tušce a on mi třeba odepíše, když teda má signál nebo když má čas, když ne, tak přes režisera napíše mi, já nevím, prostě lens. Jo, a já 99% případů vím, čemu se to vztahuje, buď k něj, jako nějaký pozitivní akci, negativní akci, nějaký bodyček, něco. No tak se snažím uh, vlastně ten rozhovor udělat. Ale já ho dělám předtím, když jdou hráči z ledu, než kdo jde k té tušce. Takže strašně moc krát. To není o tom úplně, o čem je ta tuška. Protože já nevím, ten hráč zase to vnímá uh, z jiného pohledu. Pozor, já jsem hokej nikdy nehrála. jsem hrála fotbal, ale to už zase jiná pohádka. Já nebudu se tvářit, že přesně uh, dokážu odhadnout, co byl, co nebyl faul. Já se nebudu tvářit, že jsem jako snědla veškerou moudrost. To právě oni rozbírají v té tušce. Ale já aspoň teda bych měla tušit, proč si vzala tady toho hráče. A, takže tam to mám daný. Nároďáku je to jenom na mě. Nároďáku jsou ty možnosti komunikace dost omezený, takže tam prostě to vždycky je na mě a podle toho to tak vypadá. No. Zmiňovala si, že občas není ten rozhovor pozitivní a asi dojde i k nějaký možná negativní reakci, tak když pak padne ta kamera, tak stalo se ti nějaký, jakože že si dostala třeba od těch hráčů, trenérů, respondentů vynadá? Vyznamenání. Co se mi na to ptáš? Nebo? Ne, vůbec. Tohle se mi v životě nestalo. Staly se mi ale jiné věci, jakože ten rozhovor nebyl hodný. Ale jak říkám v Nároďáku, jako, já nemám být kamarád, já nemám být paní učitelka z mateřské školky, já jako nemám být na ně mega hodná, protože já jsem veřejnoprávní a sleduje mě i ten divák, který třeba na nich nenechá nitku suchou. Já mám být ten, který vyhodnotí, jestli ta kritika, dejme tomu, je na místě nebo není. A uh, takže se mi třeba stalo, že uh, a teď přemýšlím, kdo to byl, abych, ho, abych s něj neudělala joudu. No prostě obránce, taky to bylo v Moskvě. Uh, my jsme ty švery nakonec porazili, ale prohrávali jsme 0-2. Někdo hrál s Michalem Jordánem a šel střídat. Takže prostě najednou tam Jordy couval na něj, jeli nějaký dva frajeři, samozřejmě z NHL a samozřejmě ho tam vykoupali dali góla. A teď já jsem přemýšlela, byl to back hele, to byl myslím Jeřábek, který byl poprvý na mistrovství světa a teď já. Tak mám vzít toho Jordyho, asi by to bylo jakoby vhodnější, nebo mám, mám vzít jeho, aby se zase mohl obhájit, aby jako neřekl, já jsem blbec, který ujel z akce, aby, aby řekl, jak to jako vzniklo, ale zase jsem si říkala, zase je to fraj, který je tam poprvý, já ho takhle odstřelím, no nic. Tak jsem ho jako zastavila, on samozřejmě jako <laughs> obličej dobře věděl. Říkám, promiň, já tě nebudu koupat, jenom je to vlastně šance, jak vysvětlíš, jak k tomu došlo. Jako jasně byla to chyba, ale OK, tak se to ještě, tehdy jsem říkala, dá se to otočit, nevěřila jsem tomu, my jsme to nakonec opravdu otočili. A uh, tak on z toho byl takový hrozně špatný, dal ten rozhovor, v pohodě úplně, nic neřek, šel do kabiny, ale pak ten zápas hrál hrozně a já jsem si říkala, jo, já jsem měla vzít toho Jordyho, jo, ono to, to, stejně bylo úplně jasný, o čem se bavím, ale, ale prostě v tu chvíli to tak jsem z toho byla jako já špatná špákr, mi taky říkala, hele, to mi, je nemůžeš takhle rozbít hned na začátku, jo. A uh, takhle si mimochodem chráně zase toho Filipa Hronka na mistrovství světa v Kodani, jsem chtěla nějak rozhovor, říká, ne, ten vypadá dobře, toho mi nerozbiješ, teďka ho prostě jako vyneber. Uh, ale nicméně pak přišel střih druhý zápas a hrál fantasticky, takže to prostě byl jenom ten, ten zápas blbec. Takže že by mě někdo jako sprnul, to se mi nestalo. Ale někdy uh, musím vyvažovat na váha, jako musím ukázat empatii. Jo, já nejsem kamarád, ale zároveň bych neměla být nějaká neempatická příšera, že jo. Žádnej kat. Tam, žádný kat, který je tam. A hlavně, uh, i když jsem nehrála hokej, tak jsem dělala sport. Jako ona je rozdíl něco odsalámovat, jo, jako třeba taky v Českým nároďáku jako to neznám, ale třeba ve Slovenském jsem to viděla jako hráče, který úplně to odsalámoval a něco jiného udělat jednu chybu a mít pak jinak fantastický turnaj. To je další věc. Oni to mistrovství nesledují úplně lidi, kteří to sledují kontinuálně, ten hokej. Takže oni si udělají, to, udělaj... no, to, to si udělaj... navazuje na moji další. No, oni si udělají, třeba jako jsou schopní si udělat dojem na základě tady ty jedné věci a to je špatně. Ten člověk je úplně fantastický back, že Takže tohle musím odvažovat. Ale zase nejsem, zase nejsem tam panoušek nadovolený. Jsem novinář. No, tak... Jak vy vůbec jako ten tým, který vyráží na to mistrovství světa, vnímáte, že ta práce, kterou vy tam tvoříte, těch 14 dní, vlastně tady změní najednou myšlení, dá se říct, celého národa. Najednou jsou všichni ohromní fanoušci, trenéři, kecají do toho, komentují vlastně na sociálních sítích, co Robert Záruba křičí při gólu, jo? jak má ty své hlášky. Aha. A vlastně ten 14 program, kdy vy tam takhle pracujete, tady zahejbe s, s, s tou, zemí, buď jí stmelí, nebo ji rozdělí. No, mě to, mě to... nepřestává fascinovat. Já jsem to chápala právě po těch 90. letech nebo přelom tisíciletí zlatý hetrika, tak jsem to vnímala, to je jasný, ale ono ty poslední placky, kolik byla 2012 nebo kdy, už uplynulo docela dost mistrovství a uh, oni to ty lidi pořád sledují. A já jsem to dokonce Uh, jsem trošku studovala, já jsem měla teda téma diplomky krapet jiný, ale studovala jsem takovýto sport a nacionalismus, jak vlastně si spousta lidí promítá nějaký uh, úvahy o svém národu, jakožto lepším než ty ostatní národy, nebo aspoň milejším než ty ostatní národy. A mě to nepřestává fascinovat, ale taky se toho trochu bojím. Ono totiž uh, s tím hodnocením toho nároďáku se sveze i naše hodnocení. Jakmile uh, se vyhrává a ty hráči odpovídají, uh, protože to jsou jenom lidi, jako já říkám, nemůžu si stěžovat na to, že by mi nějak ocekávali nebo že byli špatní, ale když prohrávají, tak samozřejmě jsou struční a jsou naprdlí a když vyhrávají, tak jsou veselí, to je jasný. Tak ono se potom hrozně sveze se s tím hodnocení moje, hodnocení komentátorů. Takže mě to fascinuje, já to pořád studuju, baví mě to všechno, ale zároveň se toho trochu bojím. Já si vždycky říkám, kluci, přežijte aspoň do tý... Přežijte ten druhý čtvrtek na turnaj, to čtvrtfinále. To je jedno, že pak třeba prohrajete semifinál, budete čtvrtý, ale budete žít do neděle a prostě lidi mě pak nebudou natírat, jo, takže hrajete i za mě, nejenom, nejenom, za Čechy. Fascinuje mě to, fascinuje mě, že třeba, že třeba zápasy českého fotbalového týmu na Euro měly. 400-500 tisíc sledovanost, a zápas Česko-Dánsko, teď nevím, jestli to bylo v Mostu, víš, to by viděl ten ta encyklopedie Robert. Vím, že zápas základní skupiny česko měl 1 900 000. milion devětset tisíc. Milion devětset? No. Já Co? jsem z toho úplně prostě... A to je jako, pochopitelné. Ono totiž ne? předtím se jako dařilo porazit. Už mě mrzí, to nebo způsob... přes dva teda do těch. No. No tak to samozřejmě by mělo, kdybychom hráli jak o medaile, že jo? nebo kdybychom hráli finále. A mě to fascinuje, ale zároveň to strašně svazuje. A to je taky jako jedna věc, která kromě té fyzické námahy je vždycky ten emocionální den, protože já se snažím nečíst diskuze. Já vím, co tam v nich je. Hm. Stejně jako hráči se snaží nečíst, ale stejně jako hráči víc, co v nich je, protože oni to vždycky někdo pošle, že jo? nebo se to k nim nějak dostane, tak je hrozně těžký ustát. Ale i oba póly jsem zjistila. Ono je hrozně těžký jako ustát kritiku, ještě takovou tu hnusnou, že jo, s prostou, ale ono je zároveň těžký, když vám někdo napíše, že jste úplně boží nejlepší a teď já jako sedím a říkám si, teď já jsem úplně stejný člověk, který tamhle přebaloval dceru, že jo, před měsícem, jo, já si nemyslím, že jsem strašná, ale nemyslím si, že jsem boží, myslím si, že jsem úplně jako normální. A tohle to během roku mě nikdo nepoznává, každý jsem úplně šumák a to je super, jako to je dobrý pro tu práci. A během toho mistrovství to mám hrozně těžký vždycky to všechno jako utřepat. A nemám třeba tu rodinu nebo ty lidi, který by mě vraceli zpátky na zem. Takže to je vždycky taky těžký. No. Teď trošku jako možná osobní otázka, ale přece jenom si žena v hokejovém prostředí, hodně chlapů, tak zažila si někdy nějaký jako nápadníky, když jsi byla v práci nebo nějaký jako laškování a takovýhle dvojsmysly, nebo? Tak hele, dvojsmysly... Krom Pavla no, Richtera teda, jako... <laughs> dvojsmysly ty jedou te, i teď, jako, i když jsem už mimo radar, jo. Ale takový jako pozvání na kafe, že jo. Tedy jako úplně nebylo třeba pozváním na kafe, tak jako dřív hodně, teď už, že jo, teď už mám věkově blíž těm trenérům, tak jako ty hráči úplně ne, ale samozřejmě, no, tak se nabízí takovýhle tenhle ten, jak, no... A bylo to jako po rozhovorku, nebo spíš jenom tak někdy, když. Spíš jsi... ne, během toho zápasu, uh, to je vlastně hrozně komisní. Jo? Mm. To i, i když hrajeme s nějakýma dánama, tak si ani oni, ani já si to moc. Ono taky zase, v jakém prostředí to vzniká? Ono ty flash fleše jsou v té uličce mezi střídačkama a teď. Uh, někdy ten in front, aby vyhověl všech, všem, tam dá třeba šest štábů do té uličky. Cítím, jaká ta ulička je i v autu aréně, na tož třeba, nevím, ve Zlíně na Klaně, tak tam se narve na jednou pro prostě šest lidí, že jo? jako tři kamerovaní, tři a teď tam stojí, a teď do toho tam ještě stojí manažer a takhle, manažer té flash zóny a takhle dělá, jako konec, konec, 90 sekund, my na to máme 90 sekund. Rozhovor. No, uh -huh. ale včetně od všeho, nasvícení všeho, prostě 90 sekund. Samozřejmě já to, jako, já to, vždycky přetáhnu, že jo? Vždycky Jardovi Jágrovi, Jaromíre, můžu prosím vás jenom jako, nebo prosím tě, můžu dvě otázky. Jasně, pokládám třetí a ono to už je třetí. <laughs> Takže, ale prostě chodí tam lidi, kteří jako fakt na to dbají, aby to bylo 90 sekund. No a tak tam teď do toho řvou lidi, letos teda nebudou, ale řvou lidi, my si nerozumíme ani v té češtině, na to v té angličtině. To vůbec není prostor pro nějaký vtipky. Já i kolikrát třeba něco zaslechnu a nevím, jestli to je to, co jsem zaslechla v normálně v zóně bych navázala nějakým vtípkem, ale já si vlastně nejsem jistá, jestli reaguju na to, co jsem slyšela. Že tam ne, to je vždycky před zápasem, po zápase, rozlu, rozbruslení, no před zápasem taky ne, ale po zápase, před tréninkem, rozbruslení, právě takový ty, někdy s nimi třeba letíme letadlem, to je úplně jako nejlepší, nebo jsme na hotelu v úplně, tak jo, tohle to je prostor pro vtípky, ale když jsou v té práci, to ono se to ani nehodí, ono to vlastně ani moc nejde, no, tam. i když hrajeme s Dánskem třeba. Kafečko, My předtím, než jsme zahájili nahrávání, tak jsme se bavili o tvých kolezích, co, co máš ve studiu. My máme anketu Top 5. Když jsme spolu vlastně komunikovali, když jsme se domluvali podcast, tak jsi říkala, že si nějaký epizody naše slyšela. Mm. Třeba možná i v rámci přípravy na nějaký další rozhovor. Ale pojďme udělat tu Top 5 z tvých kolegů, co máš v české televizi. A teďka jako, že se mi třeba s nima dělá nejlíp, nebo že jsou nejmilejší a tak no, takový no, kompromis. Tak bavili jsme se o tom, že uh, třeba z těch, oni jsou ty spolukomentátoři všichni skvělí, se všema se mi dělá dobře, ale přece jenom nejlíp asi s Antim. teďka já úplně zase říkám, nečtu diskuze, občas něco přiletí. Úplně si umím teďka představit část posluchačů protáhli, si říká, ježíš, tenhle pacient. Jednou mi mimochodem napsali, není ta vymětalíková příbuzná Antuše, protože je stejný pacient, jo? tak uh, mně se dělá s Antym přesně proto, proč ho některý lidi nenávidějí, protože on uh, řekne přesně všechno tak, jak to vidí. Při jako s ostatním kolegům už začali za tu dobu být diplomatický. Neříkám, že nekritizují, kritizují, ale jsou mnohem větší diplomati. Anti, ten to vždycky pustí, prostě nebolí se toho. Vždycky, jo, takže A on je i takový v životě. Strašně dobře se mi s ním pracuje. Zároveň uh, já třeba nemám čas s ním konzultovat ty uh, respondenty nebo. Uh, ty otázky, ale uh, když jdu třeba na zápas, tak mu řeknu, hele, tady ten frajer schystá se tady tomu velníku, nebo tohle bude hrát tady proti tomu spoluhráči. Můžu se zeptat na tohle, jako myslí si, že to hráči řeší v kabině, nebo je to úplná blbost? A on mi přesně řekne, hele, jo, nebo je to úplná blbost? Na to se neptej. Že anti, samozřejmě Robert, jo, to je mozek všeho. On už teďka najel na takový uh, stereotypy, uh, takový ty přesně postupy, že už kdyby nebyl, tak my bychom to třeba převzali, ono by to jelo, každý jsme nahraditelný, ale všechno tomu vtisknul tvář von, takže Robert. Samozřejmě mám hrozně ráda Janu Niklovou, protože s ní vždycky poslední roky, když jsem na mistrovství nebo na olympiádě, tak s ní řeším ty osobní věci, jak, vždycky, jak říkáš, někdo na mě křivě podívá nebo tak, nebo, nebo, někdo něco udělá tak a ono má i takový smysl pro humor podobný jako já, tak kdyby někdo čet naše ty naše konverzace. Jo, tak... hodně drbete, ne? Drbeme, drbeme všechny, všechny, všechny úplně <tězň> To je úplně jasný. Ale no, my vlastně, jako, jako ona bydlí v Praze a, a, já se pohybuju v té naší vesnici, tak my ani nemáme uh, společný okruhy přátel, my máme společný okruh těch hokejistů, trenérů a kolegů, takže hrozně drbeme. Takže ta Jana, no a Marek Sikora, ten je úplně boží, ten... My jsme se sešli vlastně na mistrovství na letišti, při odletu do Minsku. On Robert vždycky hrozně mlží, kdo je ten speciální že jo, host. tam I před vámi, jsem... váma, jo? Takhle. No tak teďka já už to taky vím. Ale když jsem letěla do toho Minsku, tak jsem ještě uh, tady nepatřila jak ty neušídí, takže to jsem nevěděla. A když jsem ho tam viděl, jak mi to hnedka jo, trénoval Dynamo, tak už jsem byla hnedka doma. říkám, a já jsem říkala, dobrý den, Marku, troufnu si tvrdit, že letí s náma. Jo, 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 já letím na své první mistrovství, nevím. Já říkám, já taky, tak nevím, dobrý. <laughs> A tak jsme si jako po to. A on byl hrozně výborný. A nic jako neříkal. A na konci jsem měla dělat, já vždycky to je nejhorší, že já nedělám jenom zpravodajství, ty zápasy, všechny ty možné čtyřky, všechny ty možné, ale i různý fejetony, ty osponzorované věci. Jo, já třeba dělám 50 rozhovorů denně. Tak jsem ho nějak tam ke konci čapla a že teda udělám rozhovor. A teď já už nevím, k čemu byl, jestli byl vysloveně ženy u hokeje, nebo byl k něčemu úplně jinému, nebo novináři u hokeje. nevím. A on říká, on začal prostě, a to je přesně jako anti. On říká, co si myslí. On říká, no když jsem tě viděl na tom letišti, tak jsem si říkal, jo, on tam jako letí nějaká krasa, jo, já prostě vůbec ženy v hokeji neuznávám. Ale pak jsem viděl, jak pracuješ a měním názor, jo. A mně se hrozně líbí, jako, jak on to tam pošle úplně, jak by se někdo i urazil, ale on tím svým marečkovským, že jo, dikcí marečkovským obličejem, to se nemůže člověk zlobit, to je úplně nádhera. Takže Marek Sikora, teď nevím, jestli mám čtyři nebo No, Pak pospec. Pospec je. Uh, já nevím, jestli k němu mám úplně blízko lidsky, protože já jsem s ním tolik jako toho času nestrávila, ale mě hrozně baví. On je úplně bavič non plus ultra. Jsem říká, že on je trošku diplomat. On už to tolik, trošku to předvádí, ale ne tolik v tom studiu, ale on to rozbalí vždycky. Uh, mimo. A on je úplně boží. A on, má, on se jí dostává do takových situací, jo? že já, já ho vidím a musím se smát, jako to není nic, to, to je napak hrozně milý. Ale já bych mohla pokračovat, oni vlastně všichni jsou úplně v pohodě fajn a ona je tam další věc, o tom se nemluví, to je možná první, kdo to jako bude mít, jo? ale uh, ta příprava začíná nějakého 27. března Jo, pokračuje pak teda, on ten trenér vždycky všechny vyhází a vezme tam poslední týden před úplně jako jinýho, Ale, v ten tým novinářky zůstává stejný a uh, pak jste tam a makáte 18 hodin denně, jako když to řeknu vošklivě, nemáte kam kolikrát kdy si odskočit na záchod, to fakt jako nemáte, jo. Uh, do toho prostě jak jídlo vůbec. Jeden z důvodů, proč mě manžel pouští na ty mistrovství, že já vždycky zhubnu tak 8 kilo, jo. tak on vždycky říká, ale tak jeď, přivezu diety a zhubnu, jo? protože já to nemám kde tam utratit. A uh, ona je to hrozný záhul. A ona tam jako je šílený prostor pro to, aby vznikla ponorka. Jo. A kdyby tam byli lidi, kteří jsou třeba úplně skvělí, ale v tady těch blbých situacích uh, to nedokážou jak dobře vyřešit, tak je to blbý. A tady to jsou všechno lidi, za který já vložím ruku do vohně, ať si třeba o nich jako myslím jinak cokoliv, tak vím, že oni nikdy nebudou jako nějaký, můžu říkat sprostý slovo, jo, tady jo. sráči s, s minutím, který to tam prostě rozloží. Tohle jsou fakt všechno prověřený borci. Takže jako top 5 je těžký, no. Tomu věřím. Já ještě když si tady říkala, že to rozbalí, tak mi se vždycky hrozně líbí, jak to roz, rozbalí Petr Hubáček, Kdy, jo, když komentuje jako expert. To je normálně kulomet slov a jde to za sebou v jedný tónině a jedeme, je hrozně mrzí, že jsem neřekla Petra, <laughs> že jo, v top 5, to je jasný. No, Dáme ho, dám on ho on do brány. No přesně, <laughs> on byl na prvním mistrovství právě v Bratislavě a takže, takže se mi tak nezapsal. No to je taky, to je taky prostě úle. To je, je, přesně, to je, to je postec, ale ještě s moravským brněnským přízvukem. Jo? Takže to prostě samo, samo, o sobě úplně hraje, to je bomba. Jako. No a kdo bude letos ten expert novej? To já právě nemůžu říct. To se nemůžu říct. A když a, tohle vysíláme, kdy to budeme vysílat? No, no to jedno, ne? to neřeš. pak, nepřijde host, tak jsme to museli, sorry. Ne, jako, pozor, on Robert už měl nějakou tiskovku nebo co a neřekl to tam, takže mm -hmm. on, připrav, on má i k tomu nějaký antré. To zase bych mu neudělal. Že, to je, to je jasný. Uh, My jsme tady v podcastu měli Tomáše Plekance a to si myslím, že pro tebe jako pro redaktorku musí být, a teď nevím, jestli těžký oříšek nebo naopak, ale on mi přijde, že po zápase, když se vyhraje, takhle. Úplně stejný rozhovor, jako kdyby jsme uh, jako vypadli ve čtvrtfinále nebo v semifinále nebo rupli, rupli obronc. Prostě ten samý rozhovor. Plek je výborný, uh, vždycky přijde, ještě si opře... Uh o hokejku a taky si opře jako rukavice a schová si to <laughs> za rukavice. Takže není ho slyšet, co říká. Ještě člověk nemůže ani odezírat, že jo. Ale tak zase já už jsem na takovým tom, že mu to řeknu, hele, pleky, prostě my tě neslyšíme. Tak za první ruce odpusy a za druhý moc. <laughs> on je takový jak Dušan Uhrin po Euro 96, že jo, nebo po, po, po postupu do finále. Jako všichni, a tam skákali na sebe a on ten mářil takhle předtím, kvalifikaci. To je pleky. Ale on ale má výborný rozhovory, on zase, co má, co řekne, tak to jako sedí. Jo, to určitě. Já jenom ale, spíš jo, jasný. Jako hodnotím ty emoce, které on vkládá do toho rozhovoru, jasný. to v podstatě jako nejsou žádný. A Než je to takový, jsou. že fakt jako profesionální výstup. A, <laughs> ale já tohle ani třeba neřeším, jak se ty lidi na mě uh, tváří, protože zase já on to jako vypadá, že si povídám, jestli nepovídám. Já řeším tisíc jiných věcí. V té zóně, mě ty frajeři takhle líta, jak a poštolové na Orloji, takže já třeba koukám na toho Vorase, nebo respektive už na něj nekoukám, jo, protože mám kameru za ramenem, tak Voras chudák něco říká do zdi, protože já tak tam rukou jo, lovím a my jsme měli tak příšerné podmínky třeba na olympiádě v Pyeongchangu, že se ten můj kameraman naštval a normálně roztáhl ten záběr, aby viděl, v jakém tom tam pracuju. Takže já tam mluvila s Jandačem, tak jsem tam chytala za toho Francika. Oni zase jsou tak chudáce vycvičení, že prostě hnedka jo, zastavil se a stál tam chudák třeba 8 minut, než jsme dodělali, že jo, potom zápase v těch betonech s tou výzbrojí, než jsme dodělali ostatní týp, že tam to fakt nefungovalo. Takže já vlastně moc nekoukám, jak se na mě tváří. Je to špatně, jo, ale on ten rozhovor, je všechno jenom ne uh, přirozená komunikace. To je zase, proč natírá i ty lidi, ty hráče, že kolikrát uh, řeknou nějakou blbost nebo se nějak zatváří, nebo Tam vás ruší tisíc věcí. jo? Že uh, úplně klobouk dolů, že se dokážou u toho soustředit. Já se dokážu soustředit, protože už to nějaký pátek dělám a je to moje práce a i ve studiu dělám tisíc jiných věcí, než to, že pokládám otázku. Ale i klobouk dolů na něma. Takže já vlastně toho pleky nevnímám, ale pravda je, že pak ve střížně si vždycky říkám, ty já měl zase ty ruce za to rukavicemi, Ty má. se zase opírá o hokejku, já zase nevím, co říkal, já mu tam snadám ty tulky. <těk> Každopádně, jak vůbec vypadá třeba spolupráce s, nebo vztah s těma zahraničníma redakcemi? Máte s nima dobrý vztah, nebo se spíš předháňte, kdo koho uloví a berete si takhle navzájem, že se předháňte, nebo je to spolupráce? Ne, je ono to, ta zase, neměla bych to moc říkat, ale uh, ono tam jsou tak jako šp vlastně špatné podmínky. Já nevím, jestli jsou špatný, oni jsou nastavený tak, aby ty hráči asi dělali co nejméně rozhovorů, nebo já nevím, aby měli klid. A to zase chápu, protože když se tam projde nějaký jágr, že jako v Praze nebo Krozby, tak to, jako to byl totální masakr. No, to je... tak chodí tady do hospody občas. <laughs> Kýbe, který jako zase v 30 moc letech doved Pittsburgh do playoff, ale jako pokračuje dál, jako s tím to... Ne, no tak prostě, uh, tak prostě... Teď nevím, co jsem chtěla říct, jsi úplně ti v rozhodě. Že hráči mají takové no, podmínky, aby to měli pohodlný. No nevím, a, a nebo je to i... A takhle, ono je tam i hodně těch televizí, aby se to jako vymotalo všechno. Tak uh, ono je to je tak, že v podstatě si dost pomáháme. Jo... Uh, Vždycky ty národní televize mají k tomu národnímu týmu lepší přístup a lepší vztah, takže kdokoliv cokoliv potřebuje vědět o národáků za mnou chodějí vždy, vždycky. za mnou chodějí. V základní části je to většinou nezajímá, ale pak chodí kolem čtvrtfinále, semifinále se ptát, kdo bude chytat, víš to, a proč bude chytat, a proč nechytá tenhle, a co je tamhle s tím, a tohle já jim to říkám, nebo případně, hele, i se stalo, že jsem jim dala rozhovor, třeba potřebovali voráčka, tak jsem jim dala rozhovor s voráčkem v češtině, to je úplně jedno, oni si to překládají jak stejně jako my titulkama nebo klasika je třeba ruština, jo. Já mám vždycky, já jsem se rusky v životě neučila, jo. Sice jsem stará jak mědý uhlí, ale už nejsem černý uhlí, takže už prostě tu ruštinu jsem neměla. A teďka Robert právě na mistrovství se tam v Moskvě řekl mě a Hance, která se naučíte ruštinu. Hanka řekla teď já neumím, říká, no, taky ne. Hanka, já se nenaučím, říkám, tři měsíce jdem do toho, jo. Prostě já jsem takový jako člověk, který do věcí chodí vždycky po hlavě. Tak jsem se naučila takovou tu příšernou ruštinu jak svirák v Koljovi, jo kolio, ty mě uběgaj a zostaň v metru, takhle já mluvím. Ale oni ty malkinové, nové, ovečky nové, se mi vždycky zastaví. Oni trošku vyděšený v oči, co to je za řeč, ale pochopí, co chci říct. A pro uh, promluví rusky. A oni tam nechtějí mluvit anglicky, byť umějí, oni umějí, ale nechtějí. Takže já jsem třeba kolikrát jediný člověk, který mu se zastaví, kromě ruský televize. Nebo třeba <laughs> mě řekli, nikdo se nesmí zastavit, to bylo Kolíně nad rýnem. Nikdo se nesmí zastavit, tak já jsem čapla, řekla panu Hrinovi, jsem řekla, dvava, prosí, parusky. On na mě ukál, co to je za koště. Dá, dá, Darina. Co to je za dá, dá, Na že jo? O 20 let starší nebo onak, když říká, um, Adín, já jsem řekla, dva, pažal, stá, dobrý, tak jsem mu něco řekla. Uh, on, podle mě se i Upins jako, co to je za ruští. A odpověď já jsem dokonce i rozuměla. No a pak chodí lidi a říkají, hele, ty máš, protože už to dělají mladí kluci a oni právě rusky neumějí, že jo? A oni spolehají na to, že ty kluci umějí anglicky, tak jim pokládají anglicky. Ale pozor, v té mixzóně není nikdo povinný se zastavit jiný než té národní televizi a potom té televizi takový ty a já její čef, tý IHF televizi. Official broadcast. A oni, no, oni, nemají vůbec nikomu povinnost, nemají. To je jejich, třeba fotbalisti, to, to jako vůbec, prostě by nedělali miliardu rozhovorů. Jo? Takže oni se zastaví jenom na základě toho, že třeba znají ten ksicht, vědí, že dám v nějaký tý jejich řeči dva, tři prosy, že tam nebudu se snažit dělat celo večerák. a že mi teda rozumí, že to bude mít hlavu a patu. Takže tohle je právě třeba hrozně důležitý si, s ním, si během těch let jsou lidi jako třeba ambíl, že jo, toho vidím častěji, jak v moje příbuzní kolikrát, který už jede asi na 20. mistrovství, na 17. Je dobrý, že ten člověk už vás zná. Jo. Desítka z Davosu. No. Nebo desítka ze Švýcarska, nevím, co má v Davosu. Ale... To je úplně, no, a taky byl asi dva roky jinde, než v Davosu, a v té doby pořád hraje v Davosu. To je jako prostě... Každopádně Zmiňuješ vždycky, že s tím nápadem přišel Robert. Robert, Robert, takže to je hlava celého toho vašeho projektu, ale kdo je v tom týmu tak, si z něj ten Robert sedne na prdel, nebo že si prostě... Je tam někdo? Nebo to je prostě tvrdá diktatura? Na co se to vůbec ptáš, ty vole? Na co se to ptáš, jako... Blbá otázka, no, podle prostě, tebe. Jestliš, tak určitě. Mhm. To, je jako, to je jako, já nevím, z koho si sedne... Ne, to nebudu přirovnávat nějakým diktátorům, ale ne, prostě on jako na zadek. On je zas, on si tam on třeba není ty na něj, když jako přijdeš a tak zaškráveš, že tobě, no, o, ne, naslouchá ne, víc než těm jiným On mě naslouchá, on, on, není despota, že by tě úplně utřel, on mě naslouchá, a pak studia to udělá po mm -hmm. On je jako můj manžel, vždycky poslouchá, jak to udělá úplně jinak. Takže uh, jako na si nesedne z nikoho, ale, uh, ale vždycky si to udělá po tak. Takže ale jako, se, on vždycky říká, že já jsem drzá, že já formu něco jako <laughs> říkám, můžu, je mm -hmm. v pohodě, já můžu říct cokoliv, já ho můžu kritizovat. Ale jako, že bych řekla, udělej to tak a on to tak udělá, to, se na životě Žádným nestalo. <laughs> mě, by, mě by zajímalo, jakou vy máte pozici v určitěm sociálním sítím. Třeba to, co se děje na Twitteru, je to nějaký společenský téma, tak máte úplně volnou ruku, anebo třeba i v tady tomhle s tom, tím, že jste jako zaměstnanci ty veřejnoprávní televize a vlastně vystupujete tam jako ta osoba, jako redaktorka sportovní redakce České televize, tak máte nějaké omezení? No, podepisovali jsme nějaký kodex Samozřejmě, je kodex, co smíme a nesmíme. On je docela volný uh, ve smyslu, že jsou tam věci, že samozřejmě nesmíš urážet nikoho, uh, ponižovat a takové věci, nesmíš lhát a takovéhle věci. No. Ale uh, třeba to, že nesmíš vůbec se vyjadřovat, ať už věcem, já nevím, k, v, ve sportu obecně nebo k politické situaci, to tam není. Tam on hrozně klade důraz na to, že m, ty sám máš uh, nějaký odhad, nějakou erudici a víš, co je hodno nebo není hodno veřejnoprávního redaktora. Jasně, já si myslím, že když nebyla na Twitteru, tak ve finále je to všechno mnohem lepší, protože jasně, měla jsem tam pár průserů, ale no, nevím, třeba tam nebudu. <laughs> <laughs> Jak ty vůbec vnímáš Twitter v Česku? No? Má, to, má to úroveň? <laughs> Tyot tak nad tím jsem takhle nikdy nepřemýšlela, že bych hodnotila věci, má úroveň. Spoustu hrozně zajímavých věcí se, jsem se tam dozvěděla. Je, i mimo, jako, mimo hokejových poznala jsem spoustu lidí. Je to no, je to jak oheň, je to úplně super věc a občas se spálíš. No. Tak teďka jde o to, jestli uh, ti to pořád stojí za to. Určitě jsem získala nějaké fanoušky, získala jsem lidi, kteří mě nenávidí až za hrob a taky mi to píšou a dávají mi to což a, a, pak uh, hodnotějí hodnotí tímhle tím měřítkem věci i tu moji hokejovou práci, ale no, tak, možná by to bylo lepší, kdyby to nebyl. Je to taková dvousečná zbraň, je, ten Twitter. Je, je určitě. Je, je, to hrozně jako ne, hm, hrozně nebezpečná zbraň. A já jsem takový člověk, že do všeho strašně jdu po hlavě, ale pak mě vůbec nedělá problémy s toho vystoupit. Vůbec. Já jsem měla i Facebook, na mistrovství světa v Minsku, Uh, tam jsem nebyla u českého týmu, takže tam nakládali Hance, ne mě, ale já jsem dělala jenom takové ty věci, které nebyly vidět, jsem natáčela všechny ty a tak. A, uh, ale prostě už mě tam vadili ty lidi, jak jsou chytrý, jak rádio, některý teda, některý. A říkala jsem si, kolik mi toho dává, kolik mi toho bere, tak jsem se smazala, nevím, historie, oni lidi tvrdí, že to nejde, jakože pořád si nás velký bratr někde schovává ty informace, každopádně já jsem tam psala plný blbosti, takže že mi to nevadí. A Nebyla vteřina, že bych toho litovala, nebo že bych to nějak kontrolovala, nebo že by se mi stýskalo. Takže možná ta doba i na Twitteru přijde, jako si říká, dost. Je možné, že tady tohle je otázka tady té české, fanouškovské základny, nebo máš zkušenosti i z jiných národních televizí, že to mají podobně. Třeba a Kanada, Amerika. A teď, co myslíš, že, že. No, tady ty věci, že třeba, že třeba um, redaktoři tam dostanou naloženo za nějaký jo, tak rozhovor. Já jsem, já jsem to třeba nikdy, nikdy jsem. No, za, za rozhovor. Jo, tak za rozhovor, jo, samozřejmě. To, to je úplně všude stejný, si myslím. Tam, jako samozřejmě... ty, ty český fanoušci jsou v něčem specifický. Jo, no, tak, tak jestli třeba i tady něč... tohle hodnocení. No, tak uh, my jsme takový grafomani. Ono je to možná dobře, že jako hodně čteme hodně píšem. Takhle to nevidím, že by všichni takhle se ke všemu vyjadřovali. a. Všude byli dvakrát a na Everestu stály na špičkách. Ale uh, jakože kritizují to, jo. To, to se děje všude. A, a že si třeba i promítají nějakou jinou složku té osobnosti do té práce, to taky. Já jsem to docela vnímala, co jsem čuměla, jak ti profesionálové z NHL moc se nechtějí vtáhnout, nechat vtáhnout do politiky, ale byly prezidentské volby. A ani nemuseli moc komentovat ty volby. Komentovali nějaký side effects, nějaký věci okolo. A už to tam dostalo. Ty jsi Trumpovec a ty jsi prostě Bidenovec. Takže já si myslím, že specifikum není. Akorát teda my uh, jsme hrozně takový bezprostřední, že my jako toho píšeme hrozně moc, si myslím. Ale možná je to tím, že toho víc čtu. No, nevím, třeba. Možná ten Twitter tam omezil ty znaky, že jo, kvůli Čechům. by <laughs> to nebylo moc dlouhý. <laughs> Přesně. Co vůbec... Dělá Darina Vymětalíková, když není na mistrovství světa v redakci, nedává rozhovory No. Jak tráví svůj volný čas? Tak uh, hrozně jsem se rozmazlila děti, že oni jako nechtějí jíst jiný jídla než teplý, takže vařím dvě teplý jídla denně a to jako bez zlegrace, fakt. O víkendu třeba si řekne ještě manžel snídení na vidličku, tak tři. Takže prostě tohle no. No, no kuchyň a teď... Uh, pět lidí, že od tři chlapy z toho, to znamená furt peru, dvě pračky denně, dvě sušičky. Bude to nějaký hokejista, malej? Uh, malý? mám dva syny a jednu dceru a ten jeden syn teda se narodil takovým dost blbým způsobem, měl operaci mozku, tak ten má zakázaný všechny kolektivní sporty, ten jezdí na kole, ale i tak jako, jo, nechci nějak jako natřít, on je fyzicky zdatný všechno, ale ta, ta koordinace a tak není dobrá, nevím, jestli ten půjde tím, touhletou cestou, ale mimochodem ten miluje jazyky a miluje tady tu moji práci, jo, takže to se zase trošku bojím, aby se ne, nezvrhnul tady tím. Způsobem. Má vzor doma. No a ten prostřední, tak můj manžel je fotbalista, můj manžel hokej vůbec neuznává, můj manžel hokej nesleduje, takže prostě můj prostřední je strašně talentovaný fotbalista. Takže, ale já si myslím, že to je dobře, protože ho nebudou posuzovat skrz uh, mě a ne, nebudou mít keci, protože tady si myslím, že on ten fotbal, jak se hrozně vymezuje a distancuje od těch hokejistů, tak si myslím, že mu to vůbec nikdo nedá sežrat. Hmm. Takže uvidíme, jaký bude. No. Je šikovný fotbalista. A dcera, ta, ty jsou dva roky a my jsme je udělali v takovou, když by začala korona, ne jako tělocvičnu, vlastně jsme dali zátěžový koberec, vařili jsme z trubek takový brančičky jako ve sklepě. A dcera teďka taky jako goj, goj, že chce chodit furt hrát gol a dávat goly, ale teda taky ji tam přeučujou na ten fotbal. Taky jsem jí dávala malou florbalovou hokejčičku takovou a ona kopeno. Tak Třeba bude hrát fotbal. Uvidíme. Každopádně držíme palce. A mě teďka napadá jenom takováhle situace, že by si mohl vyzkoušet rozhovor s profesionální redaktorkou. Co ty na to? Já strašně Já bych... Nedá odpovídal. Prosím? Že strašně nedá no, Ne, to, já bych, bych ti popsal situaci a tebe si mu dala jo. otázku. <hý> Protože já tady musím říct, jako všem hráčům, jo, zkázat a všem, já vás obdivuju, já strašně nerada odpovídám na otázky, protože je to strašně psychicky nepříjemný, že nevím, co se ten druhý zeptá. Já obdivuju a hrozně jako... Uh, já, já mám nápad, uh, já, ti, já ti zapnu stopky, na minutu zadržíš dech. Aby se dostal do té správné tepovky no. a ten dech. Já mezi tím popíšu situaci, jak jsi hrál v první třetině a Darina potom bude mít 20 vteřin, aby na tebe vymyslela nějakou dobrou otázku, jo? Já si už ten dech a nos teda Tak jdeme, 3, 2, 1 Tak Tomáš hraje za Spartu, první line první třetina, první polovina třetiny hrozný, nedostal se k puku, ztráty kotouče v rozích, nedal přihrávku, posadil ho trenér, přesilovka, dostal se na pravý křídlo, z voleje, střelba do výka, gól 1-0 po první třetině Sparta vede. Tomáši, Tomáši, pojďte na rozhovor, pojďte na rozhovor. No každopádně teda zvláštní, ho posadil a pak ho dala na přesilovku, že jo? To většinou, jako když ho posadí, tak už mu nedá líznout. Ale Ten dobře, Ale to právě může být ta Přesně otázka. tak. Uh, takže první třetině vás trenér posadila přes přesto vám potom dal možnost na přesilovku. Řekl vám mezi tím něco, nebo jak to, že nejdřív jste vlastně from zero to hero, nejdřív jste nedostal možnost a pak jste dostal takovouhle luxusní možnost? Tak mně se, to ne, mě se tam nepodařilo pás střídání, trenér poznal, že prostě dneska to, to nemůže, není můj den, tak za, jako posadil mě samozřejmě zaslouženě, ale on ví, že mám tu střelu dobrou a na přesilovky prostě tady není v týmu nikdo jiný. No? Takže Musel jsem stát z té židle a jít tomu týmu pomoct a jsem rád, že jsem to takhle trefil. No. Nicméně těch přeselek bylo pět a čtyři jste z toho uh, nedokázali ani se usadit v pásmu, tak uh, co bylo za problém? Jak jsem říkal, <těk> nemám dneska svůj den. No. <těk> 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 Dobře. A přesto není někdo lepší v týmu na těch přesunech. Ne, tam není. Tam. <laughs> tak to je I ve druhé třetině tam, když tak budu, tak <laughs> můžu přijít říct. <laughs> <laughs> tak, tak smutný přijde. Každopádně hodně štěstí do druhé třetiny. Ne, vy říkáte vždycky, to, ať se daří. <laughs> ať se daří. Protože to, to moje hodně... máma si věší, mám, vždycky, vždycky, je kam jdu a ona, ať se daří, jako ta darina. Ale, a víš co, a to je dobrý. Ať mi máma říká víc, tak tady těch věcí. přes to pak jako ať vodena. se daří. Tak teď to říká nebudu. pozdravuji mámu. Budu. Máme pozdravu tě. poslouchá určitě. Beguláš. Já myslím, že to byl krásný závěrečný rozhovor. A uh, že my končíme nějak nebo jako. No my tako... Jo, s tím rozhovorem. <laughs> já myslím, že končíme kariéry nebo něco takového. Ne, kariéry, tak dobrý. Ty jsi na to mistrovství? No, doufejme, že jsme nesprnu nějaký karantény. Promiň, Držíme zvod. palce v profesním i osobním životě. Kdybyste potřebovali s něčím helpnout z té veřejnoprávní televizi, tak my jsme celkem levný, tak uh, bychom mohli pomoct. A uh, ať zvládnete tohle nestandardní mistrovství co nejlépe s co nejmenším vypětím fyzických i psychických sil. My budeme stoprocentně sledovat, budeme to, budeme to, komentovat jako správný Češi, nenecháme na nikom nic suchou a už se na to moc těšíme. Tady no, ještě jednou díky, že jsi dorazila, ať se daří a hlavně hodně štěstí, zdraví a málo blbejch otázek. No. Dobře. A blbejch respondentů. Díky. Dík za pozvání a držte palce. Měj klukům. A s vámi brzy opět naslyšenou. Naslyšenou.